Mistře, mistře, věnujete mi chvilku času? Ale jistě, krásné dámě, nikdy neodmítnu. Mohla bych vás pozvat na kávu? No to je vyloučeno, já zvu vás. Ach, to je milé. Víte, já jsem nejenom vaše faninka. Studuju filmovou vědu a vy jste tak říkajíc moje specializace. Ráda bych s vámi udělala rozhovor pro náš univerzitní žurnál. O to mi velice lichotí. Ach, vím toho o vás velmi mnoho. Opravdu? Tak schválně, povídejte. Maestro Federico Fellini. Narodil jste se 20. ledna 1920 v Rimini. Otec byl pouhým obchodním cestujícím s potravinami, vaše matka pocházela z katolické rodiny a i přes nesouhlas rodičů si vašeho otce vzala. Máte také o rok mladšího bratra Ricarda a o sedm let mladší sestru Magdalenu. Mm, správně. Filmový průmysl byl v době vašeho narození už v plném proudu. Ve 20. letech vznikala pozoruhodná díla. V Americe zářil Chaplin, v Rusku vládl Eisenstein. Nikdo z nich ještě netušil, jaká jim ve vás roste konkurence. Ale to předbíhám. Vraťme se k vašemu dětství. Víte, dnes už je dost těžké rozlišit, které příběhy jsou pravdivé a které jste si tak trochu zrežíroval k obrazu svému. Něco jsem si možná přibarvil, to nepopírám. Ale to není podstatné. Zajímalo by mě, co víte o mých filmech? Počkejte, neutíkejte tak rychle. Chtěla bych se vás zeptat na vaše dětství. Městečko Riminy přece mělo na vaši tvorbu veliký vliv. To mělo, ale to všechno jsem již řekl ve svých filmech. Už k tomu nemám co dodat. Opravdu? A co například vaše slavná historka o tom, jak jste jako dítě utekl k cirkusu? Ach ano. Už si vzpomínám. Tady bych právě ocenila vaši pomoc. Některé prameny uvádějí, že jste utekl v sedmi letech, jiné v devíti. Někdo tvrdí, že jste zmizel na celý týden a jiný, že to bylo jen na odpoledne a rodiče si toho ani nevšimli. Dokonce vy sám jste tuto historku vylíčil po každé jinak. Tak jak to tedy bylo? Lituji, ale nepovím. Fascinuje mě, jak se to rozvětvilo v několik zcela odlišných báchorek a odborníci se hádají a lamentují. Vlastně byste mi měli být vděční, že máte díky mně na univerzitách o čem bádat. Každopádně setkání s cirkusem vás navždy ovlivnilo. To je pravda. Když jsem viděl první představení, zůstal jsem jako opařený. Několik dní potom jsem skoro nespal a nejedl. Ještě dnes? často slýchám onu magickou hudbu cirkusáckého pochodu. To je ona? Nádhera, že? Po každém mne to nadchne, jako by mnou projela elektřina. Kým jste chtěl být jako malý? Snad ne cirkusákem. Možná už ani nevím. Bavilo mě všechno to, co na školách učili jako podružné. Hltal jsem dobrodružné romány, neustále si kreslil. Víte, jak jsem se dostával do biografu? Nevím. Koupil jste si vstupenku? Ale kdeže, kde bych na to vzal? Postával jsem před vchodem a nabízel karikatury slavných herců. Už tehdy jste tedy objevil své nejsilnější zbraně. Kreslení a cirkus. A jak jste si tedy vedl ve škole? Chodil jste, tuším, počkejte, mám to tady někde napsané, do školy u sester svatého Vincence a potom jste pokračoval na gymnáziu, že? Správně. Patřil jste už na škole k premiantům? Ale kde pak? Pro moje vlohy neměli na škole žádné pochopení. Jediný předmět, ve kterém mě chválili, byly dějiny umění. Škola mě často nudila a tak jsem zlobil chudák, náš profesor Batianelli. Tomu jsem určitě notně zkrátil život, dodnes toho mám výčitky. Mm, I výčitky budou hrát ve vašich filmech důležitou roli. Necháváte hrdiny všemožně hřešit, ale nikdy nezapomenete na důsledky. A tak je to správné. Po každém večírku přece přichází morální kocovina. I vás čekala jedna velká kocovina. Druhá světová válka. Zatímco jste prožíval své bezstarostné dětství, Mussolini dál útožoval svoji vládu. Hmm, Co pak náš slavný duče, to víte, byl jsem ještě dítě, tohle šlo mimo mě. Nicméně do fašistického oddílu pro mládež jste chodila. Ale to musel každý. Nikdy ani v dětství jsem nebyl fašistický fanatik. Na schůze jsem nikdy nenosil úplný stejnokroj. Jednou mi chyběly černé boty, jindy zase kalhoty nebo fés. Byla to taková dětská sabotáž. Chápu. Padnout za fašismus by byla věčná škoda. Psal se rok 1937. Žil jste bláznivým životem bez starostného mladíka. Založili jste s kamarády obávaný spolek recesistů a pokoušeli jste celé městečko. Z těchto zážitků jste později natočil darmošlapy. Byl jsem tehdy darmošlap, jak se patří. Byly to krásné časy. V létě jsme si jen užívali. To byly samé večírky a zábavy. Všude davy lidí, věčně přeplněné pláže. Jenomže potom přišla zima. Ta bývala smutná. Mrazivý vítr, nikde ani noha a hlavně děsná nuda. Chodili jsme po opuštěných plážích Riminy a těšili se, až zase budou plné lidí. Zajímala by mne ta scéna z darmošlapů, jak se vysmívají z jedoucího auta pracujícím dělníkům. Jeden z nich se z auta vykloní a zavolá, a heleďme dělníci, to je pochopitelně rozzuří, jenže motor auta najednou zhasne a to zastavuje pouhých pár set metrů od nepříčetných dělníků, kteří se na darmošlapy ženou. To se vám opravdu stalo? Váš přítel Aldo Fabrici totiž tvrdí, že vám tuhle příhodu vyprávěl on. pak tohle se určitě stalo mně, na to si moc dobře vzpomínám. Ach, jen jestli mě netaháte za nos. Nicméně, i hned po maturitě, mimochodem, maturoval jste až na podruhé. Vždyť jsem vám říkal, že myšli pouze dějiny umění. Jste tak jako Moraldo v darmošlapech uprchl do Říma. Rodičům jste tvrdil, že budete studovat práva. Dokonce jste se tam i zapsal, ale nikdo si nepamatuje, že byste navštívil byt jen jediný seminář. Musel jsem nějak rodiče uklidnit. Chtěli ze mě mít právníka, ale já jsem radši dělala reportéra jednoho místního plátku. Bylo to na podzim roku 1939. Právě začala druhá světová válka. Vás se ale prozatím netýkala. Jako reportér jste měl udělat rozhovor právě s Aldo Fabricim, známým komikem. Toto setkání se později ukázalo být osudové. Ano, Aldo Fabrici mne velmi ovlivnil. Okamžitě jsme si padli do noty, párkrát jsme si vyšli do restaurace a zpřátelili se. Začal jste pro něj psát komediální skeče a nutno říct, že se vám vedlo znamenitě. Aldo mi brzy nabídl, abych s ním a jeho společností komediantů odjel na turné. Oficiálně jsem měl být básník společnosti. Ve skutečnosti jsem byl takový hošík pro všechno. Dělal jsem rekvizitáře, herce, malíře, dekorace a nevím, co ještě. Tam také vznikla myšlenka na váš první film Světla varieté. Bylo to nesmírně inspirativní prostředí. Fabrici ale tvrdí, že jste s ním nikam nejel. Existují důvodná podezření, že jste Řím neopustil. To jsou jen další báchorky. Ach, které? Ty jeho? Nebo ty vaše? Ty jeho, samozřejmě. Přiznat, že jste se bezcílně potloukal po kavárnách, by nebylo tak dobrodružné jako údajné kočování s komedianty. Že ano? Víte co? Pojďme raději dál. Jistě. Získal jste místo v redakci humoristického týdeníku Mark Aurelio, kde jste měl pravidelný sloupek. Konečně stálý plat. Brzy jsem také začal psát pro rozhlas. A někdy v té době jste potkal Julietu Masínu? Ano, to bylo v rozhlase. Měl jsem tam seriál Čiko a Palína. O dvou zamilovaných snoubencích a právě Palínu hrála Julieta. Strašně se mi líbila. Měla ty nejkrásnější oči, jaké jsem kdy viděl. Pozval jste ji někam? Chtěl jsem, ale bál jsem se. A nakonec jste ji ale přece jen zavolal. Ještě teď se červenám, když si na to vzpomenu. Hned jak zvedla sluchátko, jel jsem se deklamovat hlubokým hlasem. Dobrý den, Políno, já jsem Filíny. A ona na to, kdo je to Filíny, já žádného neznám. Úplně mě to rozhodilo, povídám, jak to, kdo je to. Přece autor seriálu, ve kterém hrajete. Po několika marných pokusech o schůzku se vynaznačil, že bych si s ní rád vyšel, než na dobro skoncuju se svým malicherným životem. To zabralo. Julieta k té první schůzce poznamenala Strašně málo jsem tehdy jedla. Federico byl celý ošuntělý a hrozně jsem se bála, že nebude mít na útratu. Byl jsem do ní zblázněný. Hm. Na tom obědě se mi dokonce ukazoval pořezané zápěstí jako důkaz mých sebevražedných pokusů. Ve skutečnosti jsem se pořezal při nějakém večírku o sklenici. Při úctě, maestro, nejsem si jistá, že by to dnes na nějaké děvče zafungovalo. Ani tehdy to nebyl obvyklý způsob námluv. Nakonec tedy vašemu namlouvání podlehla. Netrvalo dlouho a zasnoubili jste se, a jak už to u osudových žen bývá, změnila vás. Maestro, dáte si ještě kávu? Ne, děkuji, možná později. Posledně jste říkal, že jste se sice armádě dlouho vyhýbal, ale nakonec vás přece jen povolali. Přicházel konec války, Němci vyměnili celý personál nemocnice a už mi žádné výmluvy nepomohly. Propadl jsem zoufalství. Už jsem byl smířen se vším, když tu mi osud přihrál dobré karty. Právě když jsem podstupoval odvodovou prohlídku, to přišlo panika, křik. Najednou byl kolem děsný zmatek, stěny se bortily, lidé křičeli. Byl to opravdu masivní nálet spojenců. Skončil jsem zahrabaný někde v suti, ale jako zázrakem jsem přežil. A co víc, představte si, celá nemocniční kartotéka byla zničena a s ní všechny mé záznamy. Jako kdybych si ten náhled tam nahoře objednal. Takže jste měl až do konce války pokoj? Měl bych, kdybych nebyl palice dubová. Stáli přímě všichni svatí a já si toho nevážil. Plán byl jasný. V září roku 1943 započala spojenecká invaze do Itálie, a tak se měl počkat na Američany schovaný doma. Jenomže já se dosnudil, a tak jsem začal občas vycházet ven. Pochopitelně mě brzy lapli při nějaké pouliční razii. Nahnali nás všechny do auta a už se jelo na německou frontu. Jak jste se z toho pro boha dostal? Víte, nejsem žádný hrdina, ale tady jsem opravdu sebral veškerou odvahu. V jedné zatáčce zmírnil kamion jízdu a já uviděl stát na chodníku dva německé důstojníky. Neváhal jsem ani vteřinu a zavolal jsem na ně. Fricku, kamaráde, ahoj! A současně jsem vyskočil z vozu. Vojáci v kamionu na okamžik strnuli, protože jsem jednoho důstojníka začal objímat a stále hlasitěji jsem volal. Fricku, kamaráde! Když si na to nespomyslím, jde mi mráz po zádech. Mohli mě na místě zastřelit. Nestalo se ale vůbec nic a nákladák jel dál. Julieta musela být strachem bez sebe. Nedávno jste se vzali a už o vás málem přišla. Mimochodem, jak vypadala taková svatba za války? Žádná opulentní hostina se nekonala. Vždyť jsme také neměli žádné peníze a já se ukrýval před povolávacím rozkazem. Naštěstí v domě, kde jsme bydleli, přebýval i kněz, takže jsme vůbec nemuseli vyjít ven. Ostatně já ani vycházet nechtěl. Není radno pokoušet osud dvakrát. Ovšem, osud k vám nebyl jen nakloněn. Také si vybral svou daň. I tohle o mě víte? No, pečlivě jste se připravila. Promiňte, asi o tom nechcete mluvit. Pro boha, vy reportéři, všichni jste stejní. Všichni skončíte u bulváru, všichni jste paparazzo. Nezlobte se, proč byste o tom vlastně chtěla mluvit? Proč? Narodil se nám syn Pierre Federico a dožil se jen třítínu, to je celé. To přece víte, tak, tak co chcete víc? Nekřičte na mě, prosím, já jsem chtěla jenom vědět, jestli vaše žena už nemohla mít děti nebo další nechtěla. A k čemu vám ta informace bude? Já... Prostě jsme žádné děti už neměli. Také kvůli tomu jsem zasvětil život filmu. Můžete být ráda, nebýt té tragedie, taky bych možná mnoho svých filmů vůbec nenatočil. Věřte mi, že rozhodně nejsem. Myslím, že bychom ten rozhovor měli ukončit. Vás nezajímají mé filmy, ale drby. Garson, platím. Počkejte, počkejte, tak to není. Posaďte se, prosím. Já, já se opravdu omlouvám. Slibuji, že o tom už nebudeme mluvit. Já, já se taky omlouvám. Že jsem na vás tak křičel, nemyslel jsem to tak. Já to chápu, už o tom nemluvme. Hm. Jak se vám podařilo přežít konec války? Spojenci postupovali a já se dál schovával v našem bytě a dočkal jsem se 4. června roku 1944 vstoupili do Říma. Končila válka a všude zavládla radost i bída. A právě z válečných i poválečných zážitků čerpala většina děl neorealismu, což je nejslavnější období italské kinematografie. Ano, dá se říci, že válka byla aspoň k něčemu dobrá. Bez ní by neorealismus těžko vznikal. Do té doby panovalo známé období bílých telefonů a přeslazených dialogů. A najednou všichni chtěli zachytit skutečný život příběhy všemožných dělníků, uklizeček a nezaměstnaných, kterým válka navždy změnila život. Mimochodem, jak se po válce vedlo vám s Julietou? Dařilo se nám skvěle. Byl to paradox. Lidé neměli co jíst a já vydělával snad nejvíc ve svém životě. Otevřeli jsme si s kamarádem krámek s deskami a karikaturami. Kreslili jsme hlavně motivy, které byly populární mezi americkými vojáky. Souboje, salvy v koloseu a tak. No, prostě samý kýč, ale šlo to na dračku. A sem za vámi prý také přišel režisér Roberto Rossellini a nabídl vám spolupráci na scénáři. Film se jmenoval Řím otevřené město. A jim započala vaše filmová kariéra, prozatím v roli scénáristy. vlastně to nebyla má první věc. K filmu jsem se dostal už za války. Několikrát za námi přišli filmaři do naší redakce a tak jsem už dříve psal scénáře. Ovšem nic převratného. Jaký byl váš vztah k Roselinimu? Byli jsme velcí přátelé. <laughs> Prý jste se často hádali. To se také nevylučuje. I přes jisté neschody to byl můj velký vzor. Byl to on, kdo mě nechal dělat asistenta režie a od něj jsem také převzal představu která film pojímá jako, jako, cestu. Četla jsem, že příběh Roseliny mu doslovně nadiktoval jeden z vůdců partizánského odboje. Ano, byl to partizánský film doslova a do Všechny ateliéry byly zničené a tak se natáčelo na autentických místech a dokonce na ukořistěný materiál od Němců. A víte, co je na celé věci nejvtipnější? Ne. Filmový materiál byl prošlý, což bylo příčinou takového zvláštního optického efektu, ale v Americe nás vynášeli do nebes. Mysleli si, že jde o nějaký nový geniální vynález. Centrem příběhu je osud kněze Dona Pietra, který financuje protifašistickou buňku v době, kdy nacisté svrhli Mussoliniho režim. Řím i vaše další společné dílo Paisa patří k vrcholům italského neorealismu. Mám ty filmy moc ráda. Líbí se mi, že Rossellini opustil svět nablízkaných ateliérů a filmových hvězd a přivedl na plátno neherce i skutečný svět ulice. V šesti epizodách zde zachycuje cestu spojeneckých vojáků od vylodění na Sicílii až po závěrečné boje. Nedávno jsem ten film viděl znovu a řeknu vám, nestratil nic ze svého kouzla. O tomto úspěchu jste se poprvé pokusil prosadit jako režisér. Jak vznikal váš první film? světla varieté. Rozhodl jsem se ji natočit společně s režisérem Albertem Lataudou. Byl to takový rodinný podnik, jelikož ve filmu hrála jak moje Julieta, tak Albertova Karla. Ovšem ten film příliš úspěšný nebyl. Ano, byl to kolosální propadák. Ještě o deset let později jsem splácel faktury. A ani váš druhý film, Bílý šejk, finančně nevyšel. Nechtěl jste pověsit režisérské povolání na hřebík? No, klidu mi to rozhodně nepřidalo. Ale naštěstí jsem přišel s námětem na darmo šlapy a uspěl. To bylo v roce... 1952. Doufám, že zase nebudete mlžit a tvrdit, že darmošlapové nejsou o vás. Ale vždyť já přece nikdy nepopíral, že většina mých filmů je o mně. Ale není to pouhá autobiografie, je to o frajircích z Riminy, ke kterým jsem jako puberták vzhlížel, tak jako vzhlíží hlavní hrdina Moraldo k flákači Faustovi. Ale i Moraldo se nakonec rozhodne skončit s flákáním a odjíždí do Říma, tak jako vy. Ano, mohl jsem být bezcílný flákač, ale naštěstí jsem si včas uvědomil, že takto žít nechci. Mm, ale něco z darmošlapa ve vás zůstává pořád. To buřičství, ta neschopnost podřídit se řádu a podmínkám jiných. Sám jste říkal, že nevíte, jak byste skončil nebýt vaší ženy. Když majitel obchůdku vyhazuje ústředního darmošlapa Fausta, který se mu pokoušel svést ženu, říká mu, víte, většinu času trávíme doma, já si čtu a žena plete, ale my se nenudíme. Jsme prostě klidní lidé a máme se rádi, ale tomu vy nemůžete rozumět. Nemluvil tak trochu i k vám? Nejspíš ano. Já jen dodám, že do role obchodníkovi ženy jste obsadil Češku Lídu Bárovou, kterou po válce všichni odmítali. Její kariéru to už bohužel nezachránilo. Nicméně pro vás to byl první režisérský úspěch. Film byl nominován na Oscara a v Benátkách obdržel stříbrného lva. Obdivuji vás hlavně za tu vytrvalost, s níž jste se nedal odradit od svých neúspěchů. A tak konečně přišla sláva. Nezměnilo vás to? Dobře víte, že o slávu mi nešlo. Byl jsem šťastný, že mohu pokračovat ve své práci. Brzy jsem získal producenta pro svůj další film Silnice. Vaše mistrovské dílo. Po darmo šlapech už asi nebylo tak obtížné jej natočit. Tak to byste se divila, má milá. Tento masivní řetěz je vyroben z nejkvalitnějšího železa. Já si ho však připoutám kolem hrudníku a roztrhnu jej pouhým stlačením. Tak uvádí své jediné představení Hromotluk Zampáňo za asistence Gelsomíny z vašeho filmu Silnice. Darmošlapové byli po všech stránkách profesionální film, ale ještě to nebylo ono. Možná vám chyběl váš milovaný cirkus. Možná. Je pravda, že pro námět silnice jsem se nadchl, ale získat producenta bylo hotové peklo. Nabídky byly to, ano, ale všichni odmítali Julietu do hlavní role. Jenže já jsem věděl, že to musí být ona. Hm, většina lidí by asi producentům nakonec ustoupila. Nenapadlo vás to? Ani na moment. I dnes jsem přesvědčený, že nikdo jiný by to takhle dobře nezahrál. A měl jste pravdu. Julieta všechny nadchla. Roli Jelzomíny, chudé, hodné a rozumu prosté dívky, která je prodána jako nevěsta kočovnému neurvalci Zampáňovi, se vepsala do filmové historie. Za sebe však musím říci, že nechápu, proč byl kolem silnice takový humbuk. Je to v podstatě docela obyčejný příběh. Chápu vás, vy. Díváte se na to z perspektivy vaší doby, ale tehdy byly Gelsomína i Zampáňo naprosto atypičtí hrdinové. Hlavní hrdinky byly většinou krásky, nebylo zvykem točit filmy o škaredé holce a nešťastném Hromotlukovi. Z filmu se stal fenomén. Podle Gelsomíny a silnice byly pojmenovány panenky, doutníky i restaurace. Ještě dnes najdete restauraci La Strada v každém větším městě. A vy jste získal svého prvního Oscara. Povězte, jaké to bylo přijet poprvé do Hollywoodu. Byl to typický hollywoodský cirkus, samé limuzíny. Sunset Boulevard byl pokrytý zlatým pískem, prostě šaškárna. Při předávání vedle nás seděli Gary Cooper, Frank Sinatra a také překrásná Alice Taylorová s obrovským diamantem. Chudák Julieta. Ocitla se v záplavě třpitících se toalet a na sobě měla jen hermelínový kabátek a skromné šaty stylu. Mnozí si mysleli, že jsem ji opravdu našel někde u cirkusu. Ale teď už jste jí přece mohl koupit patřičné oblečení, byl jste bohatý. Kde pak? Na filmu vydělali všichni kromě mě. Já ještě stále splácel dluhy za světla varieté. Ale já jsem jim to nezáviděl. Viděl jsem jinak. Získal jsem určitý vnitřní mír a také renomé. Neustále mi chodili nějaké nabídky z Ameriky, jenže já chtěl točit podle sebe. Film musí být vitální, musí z něj dýchat života, energie. Všechno ostatní, umělecké směry, náboženství, politika, to není podstatné. Do kabirijných nocí jste opět obsadil svou ženu. Hraje naivní prostitutku, která nepřestává doufat, že najde toho pravého, který ji vysvobodí. Film jehož hlavní hrdinkou je Konkubína, tehdy vzbudil velké pouzdvížení. Jak vás napadla zrovna tato hrdinka? Nenapadla mě, našel jsem ji. Objížděli jsme celý Řím a sledovali prostitutky a pasáky. No, tahle byla taková malá ubohá žena, která bydlela v bývalé vodní nádrži. Ve skupině se chovala velmi agresivně, nadávala mi. Ale já jsem vytrval a poslal jsem jí košík s jídlem. A najednou celá zjehla a ochotně se rozvyprávěla. Její surové způsoby jen zakrývaly nesmírnou potřebu lásky, po které toužila. Věděl jsem, že právě o ní musím natočit film. Děj se tentokrát odehrává ve městě. Dokonce se ocitáme i v prostředí znuděných boháčů. Předpokládám, že zde se vám v hlavě rodili náznaky vašeho dalšího mistrovského díla. Ladolče víta nebo se mýlím? Počkejte, chcete říci, že kabiríny noci nejsou mistrovské dílo. Vždyť jsem za něj získal dalšího Oscara. Ah, je to krásný snímek. Nicméně, Kabiria zůstává v zajetí neorealistických myšlenek. Ovšem, sladkým životem jste začal úplně novou kapitolu nejen své tvorby, ale i celé kinematografie. Povězte, kde se to ve vás vzalo, ten náhlý odkloní nám. Bál jsem se opakování, nemohl jsem natočit další film o obyčejných lidech. Bylo téměř 15 let po válce, lidé už opět měli práci, měli co jíst, bylo třeba se vrhnout na jiné téma a tak jsem přišel s příběhem intelektuála, který neřeší, jak přežít, ale jak žít. Jak vznikal námět? Původně to mělo být pokračování darmošlapů, morál do Římě. Ale pak jsem si začal všímat, jak se mění samotný Řím. Život se přesouval do kaváren, kde se scházeli slavní herci a novináři, začal zlatý věk bulváru. A pak mi ten námět spadl přímo z nebe, či spíše z novin. Švédská herečka Anita Ekbergová se na nějakém večírku poněkud odvázala a vlezla do fontány de Trevi v Římě. Ty fotky obletily svět a bázo. Hned jsem věděl, o čem chci točit. To byl přesně ten symbol bohatého mládí, které neví, co dělat. Anita na vás tehdy musela udělat veliký dojem. Ta žena byla prostě fám fatal. Proto jí hlavní hrdina Marcello Mastrojány říká. tu, jsi? Tu, tu jsi. no, nevím, že jsi tu, no, you are everything, everything. Tu jsi la prima donna del primo giorno della creazione. Sei la madre, la lamante, la la il Rozumíte? Ano, znamená to, jsi všechno. Jsi první žena prvního dne zrození. Jsi matka, sestra, milenka, přítelkyně, anděl, dňábel, země i domov. Krásné vyznání. Tu scénu jsem si zamilovala. Zhýrali novinář, který jde z románku do románku, se ten večer natchne pro tuto krásku. Ona mu však ani nepodléhá, ani jej neodmítá. Je to vlastně ještě dítě. Ani nedokáže udržet pozornost a tak zatímco se jí marčelo zoufale dvoří, ona jej často ani nevnímá. Tu skočí do fontány, tam zase přinutí marčela schánět ve čtyři ráno mléko pro zatoulané kotě. A on poslušně schání a jako oddaný otrok lásky plní všechna její přání. Kdo z nás mužů by také odolal takové nadpozemské kráse? Kromě Anity ve filmu zazářil právě Marcello Mastrojany. Vy dva jste od této chvíle vytvořili téměř nerozlučný tým. Kde jste se vlastně seznámili? Kdysi dávno na divadle, ale to není tak zajímavé. Zajímavější je, jak tu roli přijal, to vám musím vyprávět. Vybral jsem si ho. Okamžitě, ale produkce její dlouho odmítala. Chtěli Paula Newmana. Představte si, Paul Newman měl hrát italského novináře v Římě. To by byl výsměch celému filmu. tak jsem si prozadil Marcella. Zeptal se mě, co bude hrát. A já mu řekl, no, tady máš scénář. A podal jsem mu jednu stránku, na které byl Muž s obřím, ale zvadlým penisem, jenž přesto pošilhával po obnažených ženách. Musel si myslet, že si z něj dělá telegraci. Také si to myslel, ale přitom ten obrázek vlastně říkal všechno. Prostě muž, který svádí ženu proto, že si neví rady sám se sebou. A stejně jako kresba i film zachytil všechno to, co bylo tehdy tak říkajíc ve vzduchu. Začal jste novou éru své tvorby. Od této chvíle nemá většina vašich filmů nějaký jasný, rozvíjející se děj, který by někam směřoval. Jsou to spíše epizody, sny, strachy, úvahy a obrazy. Filmovou kritiku jste rozdělil na dvě skupiny. Jedni vás za to milují, ovšem ti druzí vám to nikdy nepřestanou vyčítat. A já je chápu. Zažít se s filmem je daleko jednodušší, když máte jasný příběh. Ale co nechápou je, že rozmělněním děje můžete dosáhnout něčeho daleko hlubšího. Můžete natočit spíš filozofickou úvahu, která má daleko větší přesah než pouhý příběh. A vám se to podařilo. V Mastrojaným jste získal své dokonalé alter ego. Nyní jste mohl vstupovat ještě dále do svého nitra, protože jste věděl, že Marcello dokáže vaše pocity perfektně stvárnit. Víte, tady bych byl opatrný. Hodně se toho napsalo o tom, jak je Marcello vlastně stělesněním mne ale tak to není. Opravdu? Víte co? Vsadím se s vámi, že vám to dokážu. Ale až později, až se budeme bavit o vašem dalším filmu. Když myslíte, sázku přijímám. Nicméně, když už jsme u těch sázek, také já mám pro vás na oplátku jednu hádanku. Opravdu? Když máte tak ráda sladký život, jestli pak uhádnete, proč tak rád chodím právě do této kavárny. Mm, ukažte. Stoly, brusy Ne, z toho nic nevypadá jako kavárna let padesátých. Herci ani novináři se tu také nescházejí. To je vážně záhada, co to jen... Moment, už to mám, ta servírka. To je přece Paula, že? Správně. Skutečně mi připomíná Paolu, mladou vesnickou dívku, symbol čistoty a nevinnosti. Ah, málem bych zapomněla na možná nejkrásnější konec filmu vůbec. Marcello, zhrzený a unavený bezcílným životem, potkává znovu andělskou Paolu. Odděluje je však potok jako symbolická propast. Paola na něj něco volá, ale on ji nerozumí. Tak rád by ji následoval, ale už je pro něj pozdě. A tak se vrací zpátky ke svým zhýraleckým přátelům, aby roztočil nové kolečko nevěr a večírků. Přiznám se, že jsem brečela. Pak jsem tedy odvedl dobrou práci. Ústřední motiv sladkého života od vašeho dvorního skladatele Ninaroty. Film způsobil poprask, který hravě překonal silnici. Odborníci hovořili o novém filmovém jazyce. Hm, to museli být krásné časy, když po letech dřiny konečně přišly Vavříny. A vidíte, nebyly. Víte, jaké odměny se mi dostalo na premiéře v Miláně? Hm, nevím, že by květiny? Plivanec do tváře. A tomu nerozumím. Hm, film byl na svou dobu dost odvážný. Psal se rok 1960 a mnohá témata byla ještě tabu. Zejména ortodoxní kněží tvrdili, že je to dílo propagující bezbožný život plný hříchu. De facto mi zkazatelem vyhlásili svatou válku. Ale vždyť je to spíše moralistická kritika stavu společnosti. No ovšem, bohužel existují lidé, kterým to musíte vysvětlit po lopatě. A takové vysvětlení film nenabízel. Ale vy jste přece nikdy nebyl náruživý katolík. Jeden plivanec vám přeci ne Mohl zkazit náladu? Zkazil. Nešlo jen o protesty církve. Sladký život se pokusili zakázat i prostřednictvím parlamentu. Mrzelo mě, že hádky mezi odpůrci a fanoušky naprosto zastínily témata filmu samotného. Nikoho už nezajímalo, o čem je, ale jestli je hříšný nebo ne. Ale bylo tu ještě něco. Co? Spíše kdo? Moje matka. Byla to velmi pobožná žena. A najednou se z jejího syna stal úhlavní nepřítel církve Babřímo Satanáš. Hluboce jí to ranilo, dokonce z toho onemocněla. Jel jste za ní? Samozřejmě, a nejen to. Vydal jsem se i za staříčkým arcibiskupem z Riminy, který film zatracoval, ale nemělo to smysl. Byl už kompletně hluchý. Je jasné, že film vůbec nepochopil. Jeho sekretář mi ale řekl, ať se nenechám odradit. Plamené soudy církve za nějaký čas odezněly a odborníci jásali. Mluvilo se o kosmickém oknu do světa nebo dokonce o mámivém panoramatu dnešní doby. Dostal jste dalšího Oscara a také vaše matka se nakonec uzdravila. Za to váš otec se premiéry nedožil. Zemřel, aniž by tušil, že má ve sladkém životě významnou roli. Nebo se mýlím? Nemýlíte se. Ukazujete ho jako obchodníka, který se na svých cestách nebránil občasnému povyražení. Měla to být výčitka? Ale vůbec ne, nic se mu nevyčítal, jen mne fascinoval přístup mojí matky. Přežila mého otce skoro o 30 let a za nějaký čas už všechna jeho selhání naprosto vytěsnila. Najednou z něho byl hotový světec. Nepatříte vy náhodou do té zvláštní kategorie mužů, kteří těžce nesou nevěry svých otců, ale přitom jsou úplně stejní? Nebudu to komentovat, hovořme raději o mých filmech, prosím. Náš rozhovor mi už opět začíná připomínat ono slovíčko, kterým jsem přispěl do slovníku. Už zase se chovám jako paparaci. Jenže tak snadné to není, já bych ráda hovořila jen o vašich dílech. Jenže vaše filmy jsou silně autobiografické a proto to risknu. Nastává totiž chvíle mé sásky. Připravte se. Dámy a pánové, vážení posluchači, tento muž jménem Federico nyní bude usvědčen z lži. Zhypnotizují jej a poté z něj vymámím pravdu. Chcete se mnou provést to samé, co provedl kouzelník z kabírí v mém filmu? Doufáte, že když všechno zahalíte do habaďury mého milovaného cirkusu, takže vám to prominu a neodejdu, že? Hmm, tak trochu, ostatně sásku jste přijal. Milý Federico, tvrdíte, že Marcello ve filmech Sladký život a Osm a půl opravdu nestvárňuje vás samotného? Ano i ne, to není tak jednoduché. V roce 1956 jste navštívil svého otce. Zároveň jste chtěl tuto návštěvu využít pro výlet s vaší milenkou. Ubytovali jste se v hotelu. Otci se však náhle udělalo nevolno a zemřel. V návalu starostí jste na ženu v hotelu úplně zapomněl. Není snad pravda, že jste o tom chtěl natočit film? Ano, to přiznávám. Ale diváci neměli tušit, čím jsem se inspiroval. Film měl být přijímán jako svébytné dílo. Přece jste si nemohl myslet, že se to utají. Vždyť mi to také nakonec došlo, že je to hloupost a nikdy jsem jej nenatočil. To není pravda a vy to víte. Měl jste už podepsanou smlouvu. Milenku měla hrát samotná Sofie Lorenová. Ale Julieta to tak nenechala. Napsala vám dopis, kde vás žádala, abyste od natočení upustil. Dobře, dobře, máte pravdu, bylo to tak. Přitom ten námět byl úžasný. Úžasný? Mistře, vážím si vás jako autora, ale za manžela bych vás nechtěla. Jistě námět je to pěkný, ale co pak se musí odhalit vždycky všechno? To říkáte vy, která ze mne loudí má největší tajemství. Ale já vás přece nenutila o tom točit filmy. Já chápu, že se nestydíte odhalovat své soukromí, ale jakým právem odhalujete soukromí vaší ženy? Protože jsem nemohl jinak, co pak to nechápete? Jsem člověk, který točí o tom, co ho trápí. Umělec se musí živit svými traumaty, tomu dodává náboj, díky tomu se posouvá dál. Pro vás je to terapie, ale co pro vaši manželku? Díky vám věděl celý svět, že jste ji podváděl. Film Cesty s Anitou jste sice nenatočil, jenže váš další snímek jménem 8 a půl šel ještě dál a zvrhl se v čistou autobiografii. Ale ten film měl být původně o něčem jiném. Měl to být prostě o režisérovi, který se dostal na cestí. Nechtěla se s vámi Julieta po filmu rozejít? No to víte, že chtěla. Natočil jsem proto film věnovaný čistě Julietě. Pomohl jsem jí znovu nastartovat její kariéru, která byla v troskách. Máte na mysli vaše další dílo Julieta a duchové? Příběh o ženě v domácnosti, která tuší, že jí je manžel nevěrný. Postupně začíná bláznit, muž však stále nevěru popírá a tak Julieta hledá útěchu ve snovém světě. Opět autobiografie. Julieta si vlastně při natáčení musela vybavit své vlastní pocity, kdy jste se vracel z natáčení pozdě v noci a ona tušila, že jste jí nevěrný. A navíc do role promiskuitní dračice, které hlavní hrdinka tiše závidí, jste opět obsadil svoji milenku. Prosím vás, nechme už těch drbů. Mne zajímá, líbil jsem vám ten film? To je totiž podstatné. Je to krásný snímek, ale mě vadí váš alibismus. Vy se totiž vyvinujete filmem, Kajete se a ukazujete z zrudného manžela a nebohou trpící ženu, ale k čemu to všechno? To, že je vaše žena nešťastná, když ji podvádíte, pochopí kde kdo. Na to přece nepotřebujete točit film. A vidíte, já to potřeboval. Já prostě zachycuji život takový, jaký je i s nevěrou. Nebyl jsem první ani poslední nevěrník. Důležité je snažit se znovu najít cestu k nápravě. A já ji hledal právě skrze své filmy. Tak tohle nechápu. Protože jste ještě mladá. Prostě jsem si uvědomil, že oni nechci přijít. Předstoupil jsem před ní, tak jako můj hrdina Quido a ptal se, přijmeš mě takového, jaký jsem i s mými chybami a Julieta mi naštěstí, tak jako ve filmu, odpustila. Vážím si, Juliety. Narazila jsem na jeden rozhovor, který vaše žena poskytla při vaší návštěvě Japonska. Přečtu vám kousek. Já sama jsem se nikdy neměla ráda, protože jsem liliputánka s kulatým obličejem a rozježenými vlasy. Od chvíle, kdy se začala připravovat silnice, jsem sněla o tom, že mi Federico dodá krásu Grety Garbo. Jenže on mi vlasy ještě více rozježil a postavu zmenšil. Udělal ze mě pankáče dřív, než se to nosilo. Učinil jsem ji svůdnější, než byly všechny ty hvězdy typu Marilyn Monroe. Čtu dál. Jak víte, Federico miluje ženy kypré a okázalé. A právě proto, že jsem tak malá a hubená, se mi podařilo mezi těmito chodícími sochami proklouznout, Skryta v kostýmu Jelzomíny, Kabírie a Juliety. A tak jsem si na něm vychutnala svoji pomstu. Psal se rok 1966. Ve filmech 8 a půl a Julieta a duchové jste sebe i svou ženu odhalil až na dřeň. A když jste vše zvládli, měla přijít další zkouška. Váš další velký opus. Víte, který film mám na mysli? Myslíte cesty G. Mastorny? Popravdě, nechce se mi o tom filmu mluvit. Mistře, prosím, Dokončil jste desítky filmů, měl jste všelijaké problémy, ale vždycky jste to nějak zvládl. A najednou přišel tento film. Vše už bylo připravené, sehnal jste producenty, vyrobil kulisy, zaplatil štáb a najednou jste odmítl film točit a současně skončil v nemocnici. Co se stalo? Nevím, byl to prostě osud. Víte, někdy mám pocit, jako kdyby byly mé filmy jen vlakovými stanicemi a já pouhý cestující. Tehdy se mi dostalo varování. Náhle jsem vážně onemocněl, doktoři netušili, co mi je. Bylo to jako kdyby za mnou přišel průvodčí a řekl: Tudy nejezděte, pane Feliny, tudy ne. A já poslechl, protože mě celý život lákalo se tam podívat. Víte, že ten film byl o posmrtném životě? Zvláštní náhoda, že? To ano. Báste se, že když film natočíte, tak zemřete? Asi ano, bylo to jasné znamení. A tak jsem natáčení zrušil. Všichni mě za to proklínali, nejvíc producent, který na mne dokonce poslal exekutory. Když se situace trochu uklidnila, tak už zase nebyl k dispozici Marcello pro hlavní roli a tak dále, a tak dále. Ten film nade mnou zkrátka vyhrál. Celých třicet let se mi vracel. Vždy jsem něco dotočil a řekl si, tak a teď ho dokončím. Konečně. Ale nikdy to nevyšlo. Hmm, asi to tak mělo být. Jak jste tedy pokračoval? Logicky bylo třeba skončit s autobiografií, jelikož sebe už jsem vyčerpal. A tak jsem se vrhl na adaptace. Vy a adaptace? Vy jste přece vždy vycházel z osudů konkrétních lidí. Hmm, vždyť moderní adaptace může být daleko živější než kdejaké dílo současného autora. Zaujal mě Petroniu v satirikon. Ta doba mi uvolněností mravů připomínala právě probíhající květinovou revoluci. Byl to váš první výlet do historie. Nevybral jste si tu látku také kvůli kulisám? Kdy jste vlastně zjistil, že potřebujete točit jen ve studiu? Bylo to při práci na silnici. Například jsme potřebovali sníh a samozřejmě nikde ani vločka. Zjistil jsem, že ve studiu mám úplnou svobodu. Mohu se tam zavřít a opakovat scénu do zblbnutí. A tak jsem si začal stavět své vlastní části Říma a dalších měst. Došlo to tak daleko, že některé části Říma ze studia mi připadaly skutečnější než ty pravé. Bláznivé, nemyslíte? Řím nám dnes na školách dávají za příklad. Víte proč? Netuším. Na všech filmových školách se zpočátku učí, že film by měl mít jasný příběh a hrdinu. Ale vy jste natočil hraný film bez zápletky a bez hrdiny. Ale on má hrdinu, hrdinou je přece říj. Jistě, to je na tom to krásné. A tak jste opět dokázal, že je třeba s vámi počítat. Pár měsíců před natáčením se z vás stal padesátník a vy jste začal vzpomínat. Rozhodl jste se, že o svém dětství natočíte film Amarkort. Námět mě napadl v nemocnici, kam mě odvezli právě před natáčením Mastorny. Byl jsem na tom špatně. A jak tam tak ležíte a říkáte si, přežiju to vůbec? Tak ty obrazy z dětství začnou sami vyskakovat. Dětské klukoviny, první dívka, fašistické pochody. Všechno jsem to znovu prožíval. A přesně tak jste to i natočil. Dokážete alespoň vy odlišit, co je fantazie a co jsou vaše skutečné vzpomínky? Nedokážu. Jak jsem říkal, vytvořil jsem si ve studiu vlastní Riminy. Už netuším, co je pravda a co lež. A to vám nevadí? Ne. Celý život si vytvářím své vlastní světy. Ten náš je často velmi smutný, tak proč si ho nepřibarvit? Film je pro mě něco jako heroin. Dokonce jsem na něm i stejně závislý. Naštěstí mám tu výhodu, že zatímco narkoman za drogu platí, já jsem za ní placen. Amarcord byl vaším dalším Oscarovým filmem. I já na něj nedám dopustit. Některé obrazy ve mně zůstanou navždy. Město zavalené sněhem, bláznivá nymfomanka svádějící dělníky nebo šílený strýc, který odmítá slést ze stromu a křičí do nebes, já chci ženskou. Hmm, I ten je inspirován skutečnou postavou. I když někdy mám pocit, že bychom na tom stromě mohli stát my všichni. V roce 1978 jste se vrhl na další své ráznou adaptaci. Tentokrát jste si vybral legendárního Kasanovu. Pro jistotu jsem to už rovnou pojmenoval Kasanova Federica Felliniho, aby mě nikdo nemohl obvinovat, že takhle to přeci vůbec nebylo. Noviny tehdy neúnavně typovaly, kterého světoznámého krasavce si vyberete. A vy jste zvolil Petra Fondu. To bylo překvapení, že? A jaké. Když jsem ho poprvé viděla s parukou a orlým nosem, nechápala jsem tohle, že má být ten neodolatelný svůdce, který by mě svedl lusknutím prstu. A to byl právě ten vtip. Chtěl jsem tu postavu demitizovat od všech těch fanfaronských bájí o neutahatelném samci. Nicméně diváci film přijali poměrně vlažně. Někteří tvrdili, že jste na dobro posedli sexem a že už nikdy nic kloudného nenatočíte. To říkají vždycky. A zase se mýlili. Natočil jste politickou alegorii zkouška orchestru. Vy, který jste se politice celá léta vyhýbal, najednou natočíte brilantní satiru. Vy prostě nikdy nepřestanete překvapovat. To už je úděl kouzelníka, jinak bych byl nudný. Vy zkrátka neustále dokazujete, že možné je všechno. Ovšem, nerada to říkám, maestro, ale dobrali jsme se konci. Zbývá už jen snímek Ginger a Fred. O to mě mrzí. Jste velmi příjemná společnice. Oho, děkuji. Uh, tedy Ginger a Fred v podání vaši Juliety a Marcela Mastrojinyho. Příběh tanečních imitátorů Gingera Rogersové a Freda Astera, kteří se po mnoha letech znovu sejdou v televizní show. Někteří vám vyčítali určitou zapšklost a stařecké lamentování. V podstatě mají pravdu. Je to takové nostalgické vzpomínání na dobu bez televize. Televize odtáhla lidi z kina, to je prostě smutný fakt. Jenomže doma si mé filmy nevychutnáte, ty prostě patří na plátno. Ale není to jen o naříkání. Myslím si, že je to důstojná podsta jak Julietě, tak Marčelovi. Přišla 90. léta a rok 1993. Váš zdravotní stav se prudce zhoršil, ale vy jste přesto odjel na předávání Oscaru. A vyplatilo se vám to. Obdržel jste čestného Oscara za celoživotní přínos. A tam v Hollywoodu před zraky milionu televizních diváků jste se sešli. Tři Italové, kteří dobili Ameriku. Cenu vám totiž předali Sofia Lorenová a kdo jiný než Marcello Mastroianni. Většina účastníků se shodla, že to byl jediný moment, který stál při tehdejším předávání za to. Ale dost bylo slov. Pustíme si to ze záznamu. Let me make only one name of an actress who is also my wife. Thank you, dear Giulietta. And please stop crying. Byly to krásné okamžiky. Tak, tak. Proč to říkáte tak zárumčivě, jako bychom byli mrtví? Víte, Roku 1993 se váš stav neustále zhoršoval. Měl jste výduť břišní aorty a po dlouhém rozhodování jste šel na operaci, která se však úplně nezdařila. Brzy jste upadl do komatu. U postele se střídala Julieta a váš dlouholetý přítel, malíř Rinaldo Gillenge. Tak jste 31. října roku 1993 vydechl naposledy. I Julietin stav se brzy poté náhle zhoršil. Zemřela půl roku po vás. Tak jak to, že jsme teď tady v kavárně a povídáme si? Protože jsem si vás vytvořila. Jste vlastně jen výplodem mé fantazie. Vidíte, jak to všechno vypadá reálně? Ta krásná kavárna. To proto ta servírka připomínala Paulu z vašeho filmu. To nebyla náhoda. Tak jako jste vy celý život dokazoval, že představivost je silnější než realita, dokázala jsem to i já vám. V tom případě jsem uspěl. Jestliže přetrvám alespoň v jedné fantazii mladé talentované dámy, nežil jsem nadarmo.